Běží zvuk dobře, běží zvuk dobře, jak běží zvuk. Babara. Podle názvu tohoto videa se asi ptáte, jak editovat 60 fpskovou footage na 24 fpskové timeline v tomto případě. Takže, jako první věc si otevřeme náš folder, kde máme naše všechny potřebné videa. Já mám například tyto. Když zapnete DaVinci Resolve, tak si dáte Cut Page. Otevřete si váš folder. Nejrychlejší podle mě způsob, jak si tam přesunout svůj footage, tak je, že si otevřete DaVinci v pozadí a jako hlavní si otevřete váš folder. A prostě to tam jednoduše přetáhnete semhle. Já jsem natáčel ve 23,97 fpskách, dvě videa a jedno v 60. Takže tady se mě to ptá, jestli chci změnit framerate toho projektu. A já nechci, já to chci mít v těch 23,97. Takže dám don't change. Nyní už mám všechny naše potřebné videa v našem media poolu, takže je můžu jednoduše přesunout na timelineu. Můžeme se podívat, jestli jsou správné za sebou. A ty co se a to tak 60 sekund. Takže teďka, tím, že jsou všechny videa na 24 fpskové timeline, tak jsou všechny videa stejně rychlé, takže i toto 60 fpskové video tak je na 24 frameové timeline, takže je nespomalené a vypadá úplně stejně jako ostatní. Ale není to tak plynulé, není to tak dobré jako klasika 24 fps. Takže první způsob, jak editovat 60 fpskou footage, je, že to dáme na tu timelineu a nezměníme ani zvuk, ani video. Žádnou formou. Tím nastane to, že se jak video, tak i zvuk synchronizuje s timelineu, takže pojedou obě dvě na 24 fps a nic nebude zpomalené. Druhý způsob je takový, že tu 60 fpskou footage dáme na tu timelineu a změníme fpska toho videa, ale ne toho zvuku. Takže, když se takhle oddělím, buď můžu kliknout na tu footage tady nahoře, a dát clip attributes, anebo to můžu dát tady, já to radši dávám tady, protože většinou se v těchto videích nevyznám, když jich mám hodně, takže klikneme tady pravým, dáme click attributes a tady ve video framerate tak si dáme 23,97, což je stejný framerate, jako jsou ty dvě další videa. A to když zvolíme, tak to nyní bude zpomalené. A to je v 60 sekundách. Na 24 sekundový timeline. Takže tímto jsme nyní dosáhli, že to video je zpomalený, ale ten zvuk ne. Bylo by to k něčemu, jako když třeba děláte timelapsy nebo něco a chcete, aby váš obraz byl zrychlený, ale zvuk... Bylo by vám to dobré, kdybyste chtěli dělat nějaké slow motion záběry, ale kdybyste chtěli ponechat ten zvuk, který byl původně z toho videa jako v pozadí. Třeba ještě tam dát nějakou hudbu nebo něco. Takže třetí způsob je takový, že si dáme náš footage na naši timelineu a změníme zvuk, ale ne video. To provedeme tak, že si označíme obě dvě. Klikneme na link clips, což nám unlinkne tyto věci, takže teďka nejsou spojené. Tím pádem, když dáme alt a klikneme na zvuk, tak si tady můžeme změnit speed. A nebo když vám to nepůjde, tak můžete jít do Fairlight a můžete si tady zvolit ten zvuk, ale mějte na paměti, že vždycky potřebujete mít tady tuhle šipečku na tom zvuku. A když už máte jedno kde, prostě někde na tom zvuku, tak teď si můžete změnit ten speed. Já si to dávám na 40, protože 100 děleno 2,5, tak je 40. Což znamená to, že 60 frameová footage je 2,5x rychlejší než 24. Oh my god! Wow!
Takže aby jsme to zpomalili na 24, tu 60 frameovou footage, tak to musíme 2,5x zpomalit, tím pádem ze stovky to musíme dát na 40. Když jsme si to takhle změnili, teďka můžeme jít zpátky na kolonku edit a můžeme si pořádně protáhnout to audio. A nyní, když si přihráme tento klip, tak audio bude zpomalené, ale video bude pořád zrychlené. A co to je v 60 sekundách? Na... Čtvrtý a poslední způsob je takový, že naši footage z media poolu si dáme na naši timelineu, dáme tady unlinknout clips, klikneme na naše video a dáme clip attributes a dáme si to na 23,97 nebo 24, jestli točíte přímo na celých 24, já si to dám na 23,97. Dáte OK a teď tak máte zpomalené video, ale ne zvuk a my chceme zpomalit i zvuk. Takže zase klikneme na zvuk, půjdeme do Fairlight, tady klikneme na zvuk, protože mi to v tom editu nešlo. Záleží, občas to jde, občas to nejde. A klikneme na Speed Change. Tady se zase nastavíme speed na 40, protože 100 děleno 2,5 je 40. Zase půjdeme do editu a nyní si můžeme ukázat, že i video, i zvuk budou stejně zpomalené a budou úplně stejné. Takže, když už to máme hotové a jsme v edit page, tak si protáhneme naše video i náš zvuk, aby jsme dobře viděli, kam až to dosahuje. To video tak si protáhneme kvůli tomu, že kdybychom si to neprotáhli, tak to skončí tam, kde to končilo i předtím, když to bylo na 24 fps, což nechceme, ale my to chceme úplně celé zpomalené, to video, takže si to pěkně protáhneme, aby se nám to ukázalo celé, jinak se nám to ukáže jenom takhle. Sekunda. Což samozřejmě nechceme, takže si protáhneme to video a protáhneme si i náš zvuk, protože ten zvuk by tím pádem končil úplně stejně jak to video, což zase nechceme. Takže si protáhneme náš zvuk a nyní, když se na to koukneme, tak budeme mít zpomalený náš zvuk i naše video. A co to je v 60 sekundách? Na... 24 sekundový timeline je zpomalený. Nyní, když už jsme se na to koukli, tak můžeme vidět, že tady to audio už skončilo a tady už dál nic není. Tím pádem můžeme tady na konci našeho klipu dát cut, což já mám například nabindované na C-čku. Vy to budete mít ze základu na... Takže jak si můžeme teda dát to přebytečné audio pryč? Takže je tady více možností. Buď klikneme na toto tlačítko, což je Blade Edit, což znamená to, že když na to klikneme a klikneme kdekoliv v naší footage, tak se nám to oddělí a tu druhou footage následně například můžeme smazat nebo můžeme s ní dělat další různé věci, což ale my v této části nechceme, my to chceme udělat v této. Takže to stejné jak na videu, tak i na zvuku. Takže si kliknu přesně tady, kde končí to video. A pravým kliknu na ten přebytečný zvuk a dám cut. Taky zkrátka CTRL-X. Nyní už máme daný pryč přebytečný zvuk a máme to dobře nastříhané. Tím pádem si to můžeme spojit s dalšími části naší footage na naší timeline a můžeme se kouknout na náš hotový výsledek. Takže tady jsem na 24
framech za sekundu, 24 frameová timelina. A co to je v 60 sekundách na 24 sekundový timeline zpomalený. A teď zase 24 frameů. Takže viděli jste to, myslím si, že docela zajímavá věc, jak editovat 60 fpskový footage. Nyní doufám, že se vám toto video líbilo, jestli ano, dejte like, jestli mě chcete podporovat dál, můžete dát subscribe a další videa. Peace.